Co lze očekávat od bank na jaře? To, že se objem hypotečních úvěrů propadl až o 80%, bolí samozřejmě i banky. Proto se chystají na určité pobídky pro zájemce o bydlení. Možné je odpuštění různých poplatků souvisejících s využitím úvěru. Těch pár tisíc ale zřejmě hypoteční a realitní trh příliš nerozhýbe. V úvaze jsou i drobné korekce v úrokových sazbách, ale nic zásadního v jednotkách procent čekat nemůžeme. Každopádně boj o klienty mezi bankami začal a vydělat na to může především klient. A když nevydělat, tak alespoň tolik neprodělat.